Přeji hezký den, bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž milí diváci. Srdečně vás opět zdravím a děkuji vám za dosavadní přízeň a dnes se s vámi podělím o dáreček, který jsem obdržel od jednoho bojovníka české armády. Je to dobrý bojovník, znám ho dlouho, výborný střelec, aktivně se věnuje všem oblastem přežití, zvládnul i potápěcký výcvik, což je výborným předpokladem pro nasazení z vody. A jak jistě víte, survivor ve vodě, například v moři, patří mezi nejsložitější disciplínu na světě z hlediska možné hypotermie, dále vlastně dehydratace a dalších mnohých úskalích a konečně i boj zblízka ve vodě, když bojujete po krk nebo pod vodou, patří mezi nejnáročnější disciplínu. A takže srdečně tě zdravím. Zdravím tě, Jirko. Tak, přeji vám ti jeden dárek, je to vlastně kalendář klubu speciálních sil, je to nadační fond, není komerční výrobek. Krása. Tak takovýto dáreček mě obzvlášť potěšil a koukneme se, jak to vypadá dál, když trošku zalistujeme. Nádhera. Krása. No, zbytek si prohlídnu doma, takže to je skvělé, nádherné. Děkuji za tento nádherný dárek, kterého si velmi vážím. Bude pověšený u mne na čestném místě. A dovol, abych ti taky předal já jeden z mých oblíbených dárkových předmětů. Tady dávám některým bojovníkům. Je to jedno z nejlepších vín z naší Moravy. Palava. Doporučuji vypít ochlazené. Je to taková tradice, kterou bych se nebál zavést i u nás. Jo? V některých jednotkách ve světě se předávají, dokonce mají vlastní vinice, například francouzská cizinecká legie. Veteráni tam pracují na vinicích pro svoje odsloužilce a předávají si taky různé vínečka. A zároveň ti přeji do nového roku hlavně zdravíčko, protože jen tak můžeš bojovat a chránit sebe, taktéž stále přesnou mušku. No a ať máš v ozbrojených silách tolik pěkných zážitků, minimálně, co se podařilo mě, podívat se minimálně na ty 4 světové kontinenty a prožívat mnoha dobrodružství s různýma bojovníkama z jiných armád, ale hlavně, ať se nejenže vrátíš vždy živý, ale i bez nějakého zranění a bez nějakých trvalých následků, což je nejdůležitější. Takže mnoho štěstí a děkuji. Já děkuji taktéž. Tímto se s vámi loučím, bojovníci a přátelé, přežití zdar a ahoj, opět snad někdy příště.